Co tady znáš, jsi tady po druhý, ale jsi první host v historii, který měl standing ovation tady při nástupu. Děkuju vám za to, děkuju. A ne, Patriku, my děkujeme, že jsi tady, protože dokážu si představit, že jsi teďka absolutně na roztrhání, takže... Tak je to lepší, než chodit kanálama, že jo? Jasný, no. Patriku, máš medaily sebou, ukážeš nám jí? Mám. Jsi o to psal, ne? No a počkejte, já vám řeknu, jak jsem o to psal. Já jsem ráno psal tam asi hodinu před natáčením, ukaž toho krasavce. Dneska. Kam to mám ukázat? Ty se na to podíváte si, no? Pro líku chci si sahnout, vyhrát to už nemůžeš, že? Já mám z inlineu bronzovou. Ty máš inlineu? Tak jo, to ti přejem. Takže ty teďka prostě preventivně nebo každý den máš kapse, protože víš, že lidi chtějí vidět, jo? Já jsem něco natáčel ještě teďka ráno, takže já si myslím, ještě tak 3 dny budu takhle chtěnej a pak si zapomene a budeme zase to. Takže mám ještě 3 dny v kapse vydrží. Chápu. Patriku, kolik se toho po tom úspěchu s týmem vůbec naspali? No, já nevím jak kteří, já jsem šel spát někde asi o 3:30. A vstávali, měli jsme volný den, druhý den, letěli jsme až večer, takže to bylo... Dal si volno kuku, já teda. Jo, prostě někteří dostali takový volno, že nestihli autobus pak. No. Ty víš, co přijde, že jo? Že to... Bohužel vím, no, bohužel. Může, chceš si to, chceš si to zatancovat znovu, ten tanec? Koukej na to. Takhle. Uděláme domluvu, až budete třetí nejlepší pořad na světě, tak já to přijdu sem zatancovat. Dobře. To bereme, Patriku. Vysoká laťka. Počkej, co tam hrál za písničku teda, reálně? Nevím, radši, jako tahle tam nehrála. A myslím si, že to je nepublikovatelná písnička, kterou dnešní mládež poslouchá. Hej, taky pouštím v kabině. Ty víš, jaká ty to byla? No, jasně, já jsem DJ. Ne, no. Počkej, jak to je remix toho, co to je za pohádku? Popelka. Hrajte z Popelky. Počkej, a tam nehrála tady ta písnička. Tohle tam hrála, tuhle tam dodali. To je, no. Zaplať pámu, tam dali jinou písničku, než to byla. Ale dobrá tohle. Ja. Jako do rytmu to bylo stejně. Jo, to se jim povedlo, protože já jsem rád, že tam nedali tu originální. To byl nějaký asi rap český. Jste si vymysleli trenérský průkaz, možná.